Teď jsme v podstatě necelé dva týdny v Kolni u Žiliny. Je tam přikrytý fotbalový hřiště, je to vlastně nafukovačka, takže si od toho slibujeme stabilní počasí a chceme tam udělat ty své věci na začátku zimní přípravy. Trošku jsme to rozdělili už v prosinci, takže by jsme se měli posunout. Ten týden by nám měl posloužit tomu, že se posuneme trošku dál a využijeme toho hřiště ke všem těm věcem, které budeme v této fázi přípravy potřebovat. Potom budeme dva týdny v Praze. Tady budeme mít několik přípravných utkání a na konci toho druhého týdne odletíme na závěrečnou herní část do Turecka, kde bychom měli mít pět utkání. Já se cítím za prvý odpočinutý a za druhý připravený do té tvrdé přípravy. Něco jsem zkoušel, byl jsem na umělce, ale v plánu bylo až 5. vlastně začít, takže já se strašně těším a uvidím co a jak. No. Já si myslím, že je to potřeba, takže já osobně se docela těším. Těšil jsem se i na kluky, který jsem docela dlouho neviděl, takže dobrý náladě. Ramena drží obě dvě zatím, takže zaklepám, protože je to teďka důležitý pro mě, aby to bylo dobrý. No. Já myslím, že každý, když dá nějaký góly, tak chce dávat znova ty góly, takže motivace tam určitě je a věřím, že to, co bylo na podzim, bude i na jaře, i s tím, že se bude víc dařit týmu. Ta poslední sezóna byla dobrá a teďka vlastně přišlo zranění a ono to tak je. No. Já to beru teďka, že už to bylo a už jsem si prošel právě s tím jedním ramenem, takže už jsem věděl, co mám dělat s tím druhým, takže asi tak. No. Velký změny přišly během léta a v průběhu podzimu. Teď je potřeba trošku ten kádr stabilizovat, aby si hráči na sebe zvykli, aby ta osa, teď jsme ji vlastně už můžu říct, že jsme ji doplnili o jedno, dá se říct, stabilního hráče základní sestavy, to je Levan Kenia, to je hráč, který si myslím, že nám může hodně pomoct a že i díky němu potom trošku možná i budeme moct změnit styl hry. Je to hodně vyrovnaný, no. Je to takový, že stačí dvakrát prohrát a už jsme zase dole, no. Se stačí dvakrát vyhrát a jsme někde nahoře, takže je to hodně vyrovnaný a bude to zajímavý, jak do toho vlezeme, do té druhé půlky. No. Tak já hodně věřím té zimní přípravě, že prostě bude dobrá, že nám to pomůže, jak se sehrát, tak v nějaký tvrdý práci, která nám pomůže jako lepší fyzička a tohle sto, takže věřím, že určitě. Na lepší místě nejsme teď. Tam jsou tři týmy jsou odskočený, pak je tam Boleslav a pak je to otevřený. Takže tam někde v těch místech. Já se těším, tak po půl roce on se člověk těší i běhat, chytat všechno, protože ono furt jezdí k doktorům a zpátky a tady něco dělá, tak je to takový rozházený, tak to bude aspoň s klukama, bude to s týmem, takže to bude lepší.